Takže čau lidi, moje jméno je Hexy a já vás vítám u dnešního videa. Dneska to bude dalších top 5 a dneska to bude top 5 mých nejoblíbenějších her. Ještě předem chci upozornit na to, že některé hry, které teďka vyjmenuju, nebudou úplně nejlepší. Myslím to tak, že jako vám to bude připadat, že je to pro děti a tak dále. Mám k tomu důvod. Dámy a pánové, teď se připravte na Hexyho vyjádření. 100% někteří z vás, kteří hráli nebo pořád hrajou hry, tak víte o tom, že třeba před 3 až 5 rokama ty hry byly fakt jako mega. Prostě přišel ze školy, zapnul z PlayStation nebo mobil a začal hrát hry. A teďka je to takový, že ty hry už prostě nejsou co bývaly. Podle mě se na tom zhodne hodně lidí, protože nevím proč, ale je to tak. Asi možná je to tou dobou a i vlastně tím YouTubem. Protože teďka hodně youtuberů, co hrálo hry, tak už dávno nehrajou hry. A ti, kteří pořád hrajou hry, tak už to taky není ono. Takže mám na mobilu aspoň nějaký hry, které jakž takž hraju, takže jsem vám dneska je chtěl předvést. Děkujeme za vyjádření Hexyho. Nyní se vrátíme zpátky k videu. Jako první Fish Doom. Jo, tahle hra je zrovna z těch, které vám budou připadat jako, že je pro děti. Ta hra mě baví proto, že je taková exotická, že to moc lidí nehraje, ale je to taková odreagovačka. Prostě jo, dá se tam tvořit progres a baví mě to, takže proto to hraju. Jako další tady máme mini volejbal. Na tuhle hru jsem narazil teprve nedávno a myslím si, že ta hra je super. Je to něco jako headball, ale headball už celkem zanikl a teďka ten volejbal je celkem dobrý. A dá se tam taky tvořit progres a jo, baví mě to, takže tak. Jako další je SpongeBob Adventures. Tahle hra mě baví proto, protože já miluju animované seriály. Například Simpsonovi, Griffinovi, Americký táta, SpongeBob. A proto jsem začal hrát tady tuhle hru. Dá se tam budovat město a je to parádní hra, teď nedávno jsem ji začal hrát. No a my se jenom kouknu na další hru. Jako další hra je Bravo Stars. Bravo Stars je hra, která už celkem dávno zanikla, ale i přitom furt tam jsou updaty a něco v té hře se dá aspoň dělat, takže proto ji pořád hraju. Nehraju teda aktivně, jak ty předešlý hry, ale někdy si ji občas zahraju. A jako poslední hra je... Bohužel žádná není. Ano, sice jsem říkal, že bude top 5 her, ale vážně já už žádnou hru oblíbenou nemám. A proto jsem místo hry dal aplikaci, kterou používám úplně ze všeho nejvíc. A to je Disney+. Teď já vám řeknu, že já miluju Marvel. Já miluju fantasy filmy, miluju seriály, já prostě všecko, co je okolo filmu a seriálu, já miluju. A právě Disney Plus je parádní aplikace, protože tam jsou Simpsonovi, Griffinovi, Americký táta, jsou tam Marvel filmy. Teďka jsem zrovna u Eternals, takže kdo sleduje trilogii Marvel, tak mi napište. To znělo divně. Jo, na té aplikaci mám prostě několik hodin za den, protože prostě aspoň jeden díl anebo jeden film prostě zhlídnu během dneška. Já neumím mluvit dneska. Během dne. Takže jo, já jsem rád, že jste se na tohle video podívali. Kdo došel až semka, tak dejte like a odběr a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus. It's the one and only Diggle Double G. Snoop Dogg.